velký. No, ty jsou. No, ty jsou. Je to tak krásný. Když mě tady fotí, v šatičkách se tady píšou a my tady za nima sedíme a žereme. Ale Peťán si dává nějaký toustíček, já jsem teďka zvládla tuňáčka a Hanka nejí vůbec paštiku s toustama. Všude jsou restaurace s různýma specialitama a my sedíme v McDonaldu. Přišli jsme do Oceanografického muzea a Hanka kouká. Ale podívej se na takovýhle to, jak tě přisajne. I need another story, something to get off my chest. My life gets kinda boring, need something that I can confess. Till on my sleeves I stained red from all the truth that I've said. Come by it honestly, I swear. Thought you saw me wink, no, I've been on the brink. So tell me what you want to hear, something that'll light those ears. I'm sick of all the insincere, so I'm gonna give all my secrets away. This time, don't need another perfect line. Don't care if critics ever jump in line. I'm gonna give all my secrets away. Ty, já s tebe úplně šilhám. It's like we're chasing all those stars. Hele, tahle má oko. To není voko, No to je oko. to je prdel anebo huba. Teď vidíš, že je to oko, má tam zorničku. A proč by to mělo voko? No je to živočich, tak to musí mít oko. To nemusí mít voko, když nepotřebuje voko, tak se to může zbavit voka, to je zbytečná věc. Je to písek nebo ryba? Tomu se říká imitace. To je chameleon ve vodě. Pojď sem, ty moje. To je hezká. A kde má voko? Tady, počkej, už se zvedá, už plave. Pojď sem. No to je rybička. V podstatě to samý. Jsme v tunelu Formule 1. Formule 1. Casino Monte Carlo. Čekáme na ženské, které šly utratit veškeré naše úspory. Právě jdeme z kasína, kde jsme vyhráli 1 euro. Ne každá půl, ale to nevadí. Přišli jsme do Pizy a našli jsme úplně narovnanou věž. Tak jsme se jí rozhodli zešikmit. Jo? Ty ženský tu věž normálně vohli. No tak, co s tím? Jsme jí narovnat, sakra. Musíme jí narovnat. To je mnohem lepší.
přestaňte se už všichni hádat a jděte do pisy. Vítáme vás ve Florenci, krásné italské město renesance. Tady vidíte nejkrásnější palác v okolí. Tuto žužu. Zajímavé info o Florencii poprvé. Aha, já jsem chtěla jenom říct, to je katedrála, ty bláho. Davide! Davide! Proč s námi nemluvíš? Davide! Davide! Ukážte? Yeah! Gonna put it down, whip it at your feet. No bitch to burn, no let it turn for me. We are young, we are strong. We're not looking for where we belong. We're not cool, we are free, and we're running with blood on our knees. We are young, we are strong. We're not looking for where we belong. We're not cool, we are free. Oh yes! Nádhera. Peťula! What do they know about us? Hanka! Thinking of somebody else. Are they wondering what we My stále hráme toho Davida, co jsme ho našli. Chudáka. Tak snad nebude tak se dopadne. We are young, we are strong. We're not looking for where we belong. We're not cool, we are free. Davide! David! Davide, kde jsi? Krásná je to Florence, krásná. Měl jsi pravdu, Peťa. Máme směr Venecia, Benátky. Cestou necestou. Z kempu do města. Podezřelý průvodce nás nahnal na podezřelou loď. Holky, hlavně že je hezký, že jo? Hlavně, že je hezký. Che cosa cerchi tu da me? Che cosa vuoi di più da me? Tu vuoi quel graffiamore che To je jízda, ale jak mám v hlavu vlasy. vorrei. Oh, Benátky jsou fakt dobrý a jako jsou dost na vodě, no. la rosse che hai, come senti Paráda. i tuoi segni accendersi poi. Jsme rádi, že jsme našli úplně opuštěný Benátky. Nikdo to Oni není. sami se tady prochází. Sotto le mie mani e scivolare poi sul pendio, quello dolce che hai è un incontro d'anime, la notte sembra perfetta per consumare la vita, io e te c'è un bisogno d'amore, sai, non aspetta, è un'emozione diretta se vuoi, ma non Mále pěknou. vita perché siamo fuoco nel fuoco ormai, facciamo in fretta. Nahoru, A zase dolů. přes kanál, A pak zase na kanál. Fuoco nel fuoco, le passioni tue e le mie, è quasi un gioco, sai, mescolare sogni e magie per far salire l'emozione, salire fino al sole, cadere sul pendio. Tak jsme v italské restauraci, nejsme v Mekáči, výjimečně. A dokonce jsme si i objednali, aniž by nás vyhodili. Objednali jsme si tyčinky.
Dali nám tady tyčinky, tak jsme je všechny sežrali už skoro. Protože máme hrozný hlad. Večer budou tyčinky. non aspettare. Já jsem průvodce, vůbec se to nevyznám, ale našla jsem most, který jsme hledali, tak jdem na něj. Čas hledání. Čas hledání asi tak 3 dny. Volare, oh, cantare, Je. dipinto di blu, felice. To je ono. To není ono. Ale ne, to je Je to ono. A je to ono. no ale to já nevím, to není ono, je to? Není ono. Zatočte ostře vlevo. Volare, oh, Sakra. Pokud to bude možné, otočte se do protisměru. nel blu, dipinto Ne, Láďa Smítka, vzpomínáš si, jak jsi mi doporučil jít na rybí trh? Příště mi řekni, že mám jít ráno. Jsme tady a je to tady krásný, voňavý. Tak po 3 hodinách jsme našli další kartičku a opět to vypadá velice nadějné. A Peťa už na to vyprt. Hledáme v Benátkách takovou úplně obyčejnou věc, jako je záchod. Našli jsme další ceduly. To ještě není. Vyrážíme hledat opět záchod. Neuvěřitelných pouhých €50. To je ono? To si děláš srandu. A Davide, usměj se na nás vítězoslavně. No, Benátky super, ale už se 2 pletu namaha. Koupíme poslední sunevíry a jde. blu, dipinto di blu, felice di stare lassù. volare, oh, cantare, oh, oh, nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù. Vaduz, Zurich, Leon. Graz, Nice, Monako, Pisa. Florencie. Benátky. Proběhli jsme Evropu! Hey boy, take my body, spank me. I've been naughty, yes boy, I can't go all night. No boy, no more waiting. I'm not into dating. Hey boy, won't you come inside? Now's the time, get in line. Feel my need, rising heat. Ain't no fun in wasting precious time, so come to me and say what you like and how to do you right. You better stop running away. Hey boy, take my body, spank me. I've been naughty, yes boy, I can't go all night. No boy, no more waiting. I'm not into dating. Hey boy, won't you come inside? Ba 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 grown in sound, spreading round. Things we'll do, you never knew. Ain't no fun in wasting precious time, so come to me and say what you like and how to do you right. You better stop running away. V klidu, ale brzdí. Take my body, spank me. I've been naughty,
Signál GPS ztracen.